Vaše magnificence, dámy a pánové, já jsem velice rád, že vás zde mohu přivítat v prostorách Univerzity Karlovy, konkrétně v předsálí vlasteneckého sálu při příležitosti vlastně obnovení slibu univerzit k přístupu k Asociaci výzkumných univerzit České republiky a ještě konkrétně k tomu, že vítáme mezi sebou nového člena, konkrétně Vysoké učení technické v Brně. Dnešní ceremoniál proběhne tak, že já představím přítomné magnificence, poté předám slovo panu předsedovi a poté předám slovo panu rektorovi, který svým slibem a podpisem se zaváže, že s námi bude dále spolupracovat, čehož se velice vážíme. V představování možná pokročím tady od své pravé strany. Rád bych zde za Univerzitu Palackého v Olomouci přivítal pana prorektora Víta Zouhara. Dále bych rád přivítal paní profesorku Milenu Králíčkovou, rektorku Univerzity Karlovy. Rád bych přivítal pana docenta Vojtěcha Petráčka, rektora Českého vysokého učení technického v Praze. Rád bych přivítal pana docenta Ladislava Janíčka, rektora Vysokého učení technického v Brně. Rád bych přivítal pana profesora Pavla Matějku, rektora Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. A rád bych přivítal pana profesora Martina Bareše, rektora Masarykovy univerzity. A nyní bych poprosil, myslím, že se můžeme posadit, a rád bych poprosil pana předsedu současného Asociace výzkumných univerzit České republiky Vojtěcha Petráčka pro pár slov. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji Pavlovi Dolečkovi, prorektorovi Univerzity Karlovy za slovo. Dámy a pánové, já bych ve velké krátkosti chtěl říci několik vět k tomuto okamžiku. Asociace výzkumných univerzit, která vznikla před několika lety, samozřejmě prochází vývojem a v tom vývoji my jsme přepracovali, promysleli znovu naši chartu, principy této otevřené organizace, která se vlastně snaží rozšiřovat kvalitu, rozšiřovat mezinárodní dopad univerzit a pomáhat všem kolegům na dalších univerzitách. Přepracovali jsme tuto chartu a proto se taky dnes zde scházíme, abychom tuto novou verzi charty, dokumentu našeho společného názoru, který chceme rozvíjet, podepsali. Z původní pětice univerzit, které byly účastníky této asociace, se stává šestice, protože pan rektor Janíček z Vysokého učení technického po diskusích s námi se rozhodl a požádal o to, aby Vysoké učení technické mohlo také participovat v naší asociaci. My jsme velice rádi, že se tomu tak děje, protože vlastně vzniká vyvážená struktura třech velkých univerzit plus třech velkých technických univerzit. Myslím si, že to velmi prospěje celé té struktuře, kterou máme. A jenom k tomu, co naše asociace by chtěla rozvíjet jako pozitiva pro zbytek naší vysokoškolské scény. Velmi rádi bychom ty hodnoty, které rozvíjíme, nebo ty silné stránky, které máme, chtěli nabídnout ku pomoci i dalším univerzitám. Chtěli bychom rovněž tak podporovat odborně tam, kde máme silné expertní stránky a schopnosti, i státní správu a pomáhat rozvoji celého vysokoškolského vzdělávacího výzkumného prostoru v České republice a samozřejmě i rozvoji celé naší země a jejího hospodářství. A tak já nebudu mluvit o mnoho déle, jsem velmi rád, že dochází k té chvíli, kdy přistupuje k naší skupině také Vysoké učení technické v Brně. Rád bych panu rektorovi předal slovo. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velice potěšen tím, že se nám dostalo pozvání vlastně do Asociace výzkumných univerzit. Jejich hodnoty nepochybně sdílíme, protože patříme mezi jako univerzita, jako Vysoké učení technické, patříme vlastně ke kamenným univerzitám v této zemi. A myslím si, že spolupráce tady těchto velkých univerzit, a tak, jak už zmiňoval pan rektor Petráček, tří technických a tří vlastně humanitních univerzit, zadává příčinu k tomu, abychom mohli posílit potenciál v oblasti výzkumu vzájemně.
Ono se tak už vlastně děje, protože my vlastně poměrně intenzivně spolupracujeme na nejrůznějších projektech a samozřejmě i v souvislosti s těmi nadcházejícími výzvami, které přicházejí, nám dávají příležitost o to blížeji vlastně tu spolupráci ve oblasti výzkumu rozvíjet. Takže těším se na spolupráci a věřím tomu, že v rámci asociace budeme přínosem České republice, české vědě a v mezinárodním měřítku, že dokážeme konkurovat i vlastně evropským a světovým univerzitám v tom našem spojenectví. Tak, já moc děkuji obou pánům rektorům za jejich slova. Teď bychom přistoupili k tomu samotnému aktu, to znamená při podepsání naší charty. A já samozřejmě poprosím všechny, aby... Tak děkuji. A já tedy poprosím, aby vždy po podepsání jste postoupili chartu po vaší pravici a... Tak a pokud se dívám správně, tak jsme zdařile celý cyklus dokončili a máme pěti rektory a zastupujícího pana prorektora podepsanou naší novou aktualizovanou chartu Asociace výzkumných univerzit. Za to bych velice poděkoval.